využívají v řadě dalších oborů medicíny a taky v kosmetickém průmyslu, a to včetně plastických operací. V roce 1990 byl profesor Podkovičko zvolen předsedou Československé akademie věd a tuto funkci vykonával až do rozdělení Československa v roce 1993. Do své smrti byl jejím čestným předsedou. Vítrle byl členem americké chemické společnosti Německé akademie věd, nositelem zahraničních vyznamenání a cen a čestným doktorem několika univerzit. 11 jeho knih bylo přeloženo do všech světových jazyků, je označován za zakladatele makromolekulární chemie, autora více než 150 nálezů a 200 publikací. Pro mnohé zůstane vzorem člověka lidského charakteru, kterého nezlomila ani fašistická, ani komunistická moc. Nejslavnější rodák našeho města zemřel 18. srpna 1998 na své chatě ve Stražisku ve věku nedožitých 85 let. Děkujeme.
přidám rukou. Čas 5.9. Byl červáč hostí číslo 17 Práze Jaroslav 2 minuty odražení. Čas 5.34. Branku domácí chtěl hrát číslo 37 Brtina Marek. Asistence hráč číslo 16 Jan Lukáš. Stav utkání 1-0.
čas 6.41. Branko Hostí včel hráč číslo 71, Louva Roman. Asistence hráč číslo 5, hráč Švarek. A hráč číslo 55, Veselý Radek. Stav tkání 1-1. Offside. Čas 8.27. Branko domácí, čelo hráč číslo 4, Jiří Gaku. Asistence hráč číslo 59. Oskar Pondry, stav utkání 2-1. Thank you.
asistence hráč číslo 23, protivník Tomáš. Stav utkání 3-1.
čas 15.14 vyloučil hráč hostí číslo 17 Vrázek Jaroslav, 2 minuty držení. Čas 16.33, branku domácí střelil hráč číslo 53 Mojžíš Pavel, asistence hráč číslo 59 Pascal Patrik a hráč číslo 4 Jiřík Jakub, stav utkání 4-1. Ve stejném čase došlo ke střídání brankářů v týmu hostí, nastoupil hráč číslo 1 Louvi Jan. Thank you.
zakázané, uvolní. A poslední minuta první třetiny. Thank you.
zakázané uvolnění. Čas 23.08, výročí hra domácích, číslo 30, Okurka Jiří, 2 minuty vražení nahrazení. Domácí hraje v plném počtu. Čas 25.32, jenom čeká domácí, číslo 59, Moskal Patrik, 2 minuty odražení.
zakázané uvolnění. Zakázané uvolnění. Side.
probíhá poslední minuta druhé třetiny. Upozorňujeme diváky, aby pozorně sledovali hru a především tak případným zraněním. Děkujeme. Zakázané uvolnění. Offside. Side.
čas 49.33. Branku hostí chtěl hrát číslo 71, Kluhu Vanová. Asistence hráč číslo 55, Veselý Radek a hráč číslo 5, Radši Marek. Slav utkání 4-2. Čas 50.01, vyloučen hráč hostí číslo 9, Kadousek Kamil, vyvinutý prostřed. Yeah.
62-58. Výroče hráč domácí číslo 14, Husák Patrik, 2 minuty držení. Tým domácí hraje v plném počtu. Čas 55-16. Branku domácí chtěl hrát číslo 3 Čiřík Jakub. Asistence hrát číslo 59. Pascal Patrik. Stav utkání 5-2. Thank you.
probíhají poslední dvě minuty třetí třetiny. Čas 58.14, vyloučen hráč domácí, číslo 26, Staněk Aleš, 2 minuty odražení. Vydržíme nějakou vítěznou stranu. Díky za otázku.